Čau, teď natočím úplně něco jiného, než na co jste zvyklí. PSP a Vita. Samozřejmě, že mám i PlayStation 2. Teď bude to hlavně o PlayStation 2. Takže tady je. Tak, tady má tlačítko na otevření. No tady já je hru True Crime New York City. Vevnitř to vypadá takhle asi. Tady je tlačítko na zapínání. Tady jsou na to ovladače, to určitě víte. Tak, teď jste mohli zrovna vidět to, co chci hlavně ukázat. Sbírku mojich her na PlayStation 2. Je jich přesně 30. Takže, trošku tady rozdělám okno. Takže. Je jich přesně 30, klidně si to teď můžete přepočítat, můžete si stopnout video. Takže. Trochu rozkročím. Takže Need for Speed Underground 2, Matrix, Patovný, Maxedout Racing, to byla moje třetí a první koupená hra, zvlášť VRC Rally, to jsem dostal k tomu, teda vlastně nedostal, já jsem k tomu dostal Formuli, tady mám Prince of Persia, God of War, Spider-Man 2, God of War 2, FIFA, This is Football 2005, Project Snowblind, Grand Theft Auto San Andreas, Mortal Kombat Armageddon, Enter Matrix, Terminator, Red Dead Redemption, Star Wars, Episode 3, The Lord of the Rings, The First Age, Pán prstenů, Návrat krále. Tady mám Spartan Total Warrior, Killzone, Need for Speed Undercover, Star Wars The Video Game, Harry Potter and the Prison of Azkaban, The Getaway Black Monday, Medal of Honor European Assault, Medal of Honor Rising Sun, Medal of Honor Frontline, Medal of Honor Vanguard, Fight Night Round 3, True Crime New York City. Takže teď to budu postupně obracet a pak to ukážu znovu. Ještě obráceně jenom. Já jsem si ty Medal of Honory koupil ne vzlášť, ale koupil jsem si je za dobrou cenu. Všechny čtyři díly za tisícovku a to jsem si koupil ještě na akční slevu. Všechny čtyři díly. Tak, tady obracím. Já si myslím, že si všechno budu pamatovat, že se zapomenu, co to je. Dobré, že mám dva Need for Speed. Sice mám jenom jeden Mortal Kombat, chtěl jsem si kupovat ten druhý, ale mně se zdal tento lepší a je to pravda. Tady v tomto jsou hodně bonusových postav, které nenajdete v druhých dílech. Třeba jako Meats, anebo teď nevím, jak se jmenoval, sice, ale je dobrý. Pochází z pekla. Jak jinak. Takže musím ještě seřadit ty video. Ale štve mě, že mám starý PlayStation a už nerozjedu God of War 2. Jednička se mi přestala spouštět a pak mi šla chvíli dvojka a pak už mi nešla. Je to starým PlayStationem, protože jinak by mi to šlo samozřejmě. Poškrábané to není. Takže
Need for Speed Underground 2 tak vypadá, je Matrix, Maxed Old Racing, VRC Rally, tady je Formule 1, Prince of Persia 1, mám i vypálené hry, a to jsou třeba Prince of Persia 2, 3, tady mám GTA San Andreas, tady mám Project Snowblind, tady mám This is Football 2005, to je ten God of War 2, Spider-Man 2, God of War 1, Mortal Kombat Armageddon, Enter the Matrix, tady je ten Terminator, tady jsou ty Star Wars, tady je třetí věk, Pán prstenů, tady je Pán prstenů 3, tady je ten je Spartan Total Warrior, to asi nikdo myslím nezná moc. Killzone 1, Need for Speed Undercover, Lego Star Wars 1, Harry Potter 3, tady je, ježiš, jak se to jmenuje, Do Get Away Black Monday, no to si nikdy nezapomněl, tady je Medal of Honor, European Assault, tady je Rising Sun, tady je Frontline a tady je Vanguard. To si pamatuju. Takže tady mám Fight Night Round 3. Tady je True Crime New York City. True Crime mě baví hodně, protože je to podobné jak GTA 4. Ale zas tak dobré to není. Ale nevadí. Takže tady někde v těchto CDčkách budou ty vypálené, no. Tak jich je přes 35 her. Tak tohle by z tohoto videa bylo vše. Tak zatím čau.